toho. Co to je? Já to nemůžu odstranit. Nevím, co to je. Ak ne. Já mám koutek, až je to takovou. Jo, taky jsem to měla koutek. Takže nazdar lidi, já jsem Grant a vítám vás při Kundo! Tagu! Sister Tagu. Au, jsi čutka. První otázka, jak jste staré? Ty jsi 2001, že? Takže to bude, teď ti bude 14, takže je teďka 13 let. Ty jsi rok starší, takže to bude 14, bude ti to. My jsme prcci. Nice. Říkaj, kolik je mě? 15! Neřvi. Popiš to druhou jedním slovem. To totální magor. A tady tohle to, asi blondýna, ono to má vlastně... Taky nebyl. To je lepší. Rebel! Ne, je to láska. Jo, Když ne. chce. A hrozná vyžírka. Proč jenom jedno slovo? Pletou si vás lidi někdy? Hej, ne, vůbec. Jo, my jsme si hrozně podobní. No, tak No, jako, ale že ty vlasy, spíš že? nás dva, ale nevím. Ale tak ne, to se nás nepletou, jenom prostě, že jsme si mega prej podobní, ale to tam prostě nevidím. Co vás na sobě nejvíc rozčiluje? Já nevím. Ale mě třeba na ní, Jo. že doslova dochvilná, bez prdele dochvilná jak hajzl, prostě fakt trefa, vždycky. Napíše, že včera, odepíše dneska, why not, že jo. Tady tohle to. Napíšu, že přijdu ráno, přijdu po obědě. Co vás na sobě nejvíc rozčiluje, tady na tensto? Hej, ona někdy má takový nálady, takový návaly Jo, jo. prostě, A že za to bych tě vraždil a prostě ona chvilku, dneska ráno, úplně bez prdele, vzala si noťaz, potom jsem poprosil, jestli půjde pro rohlíky, šla pro rohlíky, ok, dobrý. Potom jestli se mnou udělá jednu práci, v pohodě, to proč ne, taky ti pomůžu, že mám dneska dobrou náladu. Prostě dneska toto. A odpoledne na mě zase vyletí za nějakou p***inu, že jsem něco udělal, třeba že jsem jim, nevím. Prostě... Ale vyzdví to. Tak ty jednu dobu, ty jsi něco podobného jako Ondě, ty třeba na tom lyžáku. Jednu dobu, lásko, pusinku na dobrou noc a pak po mně řveš do telefonu, jaká jsem kráva. A nebo ono, když se Jo. když se Wow. blbě vyspíš, tak jsi taky totálně nepříjemný. Ale to nemůžu... Ale on se nedokáže blbě vyspat, on nespí. Hádáte se? No, tady Ne. s tou často a tady s tou skoro vůbec. Ne, tak my My se ani jsme- nevidíme, že? Často, A když se- často se nevidím, vidíme se. Když se potkáme, tak je to většinou, že buď chce jídlo, nebo jsme na sebe hodno. No, Já vůbec nevím, jak se tady jsou se hádám třeba furt. Jak se nám sednu. A mě podejdu. Co je na té druhé nejlepší? Na ní nejlepší? Já nevím, co mám říct na tom, co je na tobě nejlepší. Já taky, Se nepodívej. Počkej, přemýšlím, co je na ně nejlepší. No, jsou takový dny, třeba když se shodneme úplně na všem. Jo. A jsou takový dny, že se neshodneme ani na jedno. My když jsme byli malí, my jsme buď byli, že já jsem byla s Ondou, nebo já jsem byla s Adamem a ti dva se furt hádali, jakože. A potom se někdy spojili proti dva a to bylo po mně, to jsem byla zase mrtvá já. Jo. A Asi tak, no, na ale tobě- počkej, ale na ní nejlepší, co máš na tobě nejlepší? Ona prostě mega přátelská, může Jo. být uprdele třeba to, že prostě ona řekne, nebo ne, Já se můžeme, spíš my, bavím, můžeme ale- říct, my můžeme říct cokoliv, že je prostě nehrazná p***, ale ona třeba za půl hodiny přijde znova se omluvit, když třeba Jo, nic přesně, neudělala, nebo tak. přesně. On jako pomůže hodně. Nevím jak tobě, ale mě třeba pomáhá. To by vůbec ne. Nejlepší. Tě znám, tak jsi hrozný sympatiák, Adame. Někdy, když chceš. Nejúplnější společný vtip Hláška. Dřív to bylo libový, ale teď už to úplně jsem na to Teď je hodně to- alergická. Teď je to ne asi a skoro. Nebo A k bez sakru. Ne, dřív to bylo libový, ale teď už to úplně jsem na to Teď je hodně to- alergická. Teď je to ne asi a skoro. Nebo A k bez sakru. Ne, to říkám jenom já. Vůbec, vole. Prostě vůbec, ne asi, skoro, bez tak. To 4 slova prostě only. A hotovo. Víc nepotřebujeme. Maybe. A ještě maybe, pozor. Nejblbější společná vzpomínka. Oh shit. Když jsem se na něho nasrala a honěla jsem
Hodila si mi! Ne, tak jsem to nechtěla. Já vím, co myslíš. Byli jsme na zahradě u jednoho strejdy a já jsem se na něho totálně nasrala, tak jsem vzala smeták a pobíhali jsme po té zahradě a já jsem ho prošťátil smetákem a on musel jít na šití. Rozbila mu hlavu smetákem. Prostě, ne, my jsme prostě dělali krávoviny, jsme střelili do vzduchovky a potom jsem to si do ní žduch, nebo něco se prostě naseděla na takových schodech kamenných a tam prostě vedle ní byl smeták, že co napadlo vzít smeták a mrdnout mě po hlavě. Takže jsem tam potom šel s hlavou v krvi a toto. A moje, no tak jako nejblbnější vzpomínka tady s tou blondýnou, ty vole. Moc Asi na skautském táboře, když jsme pálili mega trávy. Nebo to Pozor, to nemůžu říkat, to je nelegální. To bylo brutální. Já s ním mám nejlepší vzpomínku. Celý tábor byl v kouři černý, Jo, to bylo plně ty vole. Prostě Všude, tam prostě, ty jsi tam nebyla. Byla. Jo, ona byla ještě oba tábory, co ty. Prostě tam bylo tma všude, prostě to bylo dobrý, od té brány prostě až k ohni tam úplně, že oheň byl úplně nejvíc vzadu prostě, tady tak byl oheň, tady byla kuchyň, tady prostě byly nějaký ty chatky, tady tak celý tábor zakouřený. Celý tábor prostě v kouři jenom, brutální věc. A já mám na nebo vás... si pamatuju mou nejlepší hlídku, my jsme šli a tam prostě, já jsem chodil, ještě Zavi, ten spal. A my jsme chodili oba dva, já jsem řekl, že ať jdu já, potom půjde on, ne, takže jsem šel. Byla bouřka celkem, takže jsem potom si šel lehnout, ale předtím, než jsem si šel lehnout, tak prostě přijelo k té bráně auto. Já jsem tam tak stál a prostě potom nakonec odjelo. Na druhý den tam byly kolik tam mohlo být, tak 30 skinů. Jo, takže, to byl ten přepad, zavolejte SMBáky, babička. Takže asi tak, no, ale ono to je celkem brutální hlídka, no, ale miluju prostě, když jsem byl na tom scouting táboře, když byla bouřka, to bylo nejlepší. A jakože co tak ještě si pamatuju, asi jenom na té zahradě, tam jsem fakt hodně dobře prošel, tam byl bazén a vedle toho bazénu byl prostě takhle velký kaktus. Takový ten, co prostě když se zapíchne, tak udělá prostě takhle, tak se zachytí prostě. Jako udělal takhle, takže tak prostě vždycky rozdělal, že to prostě nešlo vytáhnout lehce. No a jelikož já jsem dělal bordel a chtěl jsem se jakože chodit sednout si na to, nevím co to je, na ten kraj prostě, na ten plastovej, tak jsem si na to sedl. Myslíš květináč? Ne, od toho bazénu prostě. Jsem si sedl na to a přepadl jsem dozadu a přesně zádama na ten kaktus a měl jsem tam toho mrtě moc a šel jsem domů prostě bez trička, musel mě cestou vytahovat ty podminy. To bylo brutální. Ale to asi... Počkejte, ještě já. Nejoblíbenější hudební interpret té druhé. Hej, tak to nevím. Ty vole, takhle tady tohle jste. Tak ona poslouchá všechny ty moderní hitovky. Přesně, hraje to. Co hraje? Barakuda. Ne, Ježíš, to znám jenom jedno. Ne, prostě co zrovna hraje, tak to poslouchá, no, většinou. JBMNT. To jsem poslouchala hrozně dlouho. To posloucháme všichni všichni nějak, tak prostě hrozně ráda Sugar. Třeba disco, elektrotechno, takový ty sračky. Takový ty prostě... Ty starý hrozně má. Lucka má hrozně ráda ty starý, jako je Jelen. Jelen je novej. Ne, tak já mám ráda český někdo, který poslouchal, vole, minulý týden Karla Gotta, kurva. Ale ne, posílal pajac. Já jsem teďka hrozně na rok, já poslouchám jenom Skillanty. A Adam, on má takový ty... Jo, prostě dubstepy, no. Elektra. Komu trvá ráno déle se nachystat? Já to s váma ale nebylim. tady tohle jste a tady tohle jste, prostě já můžu být tam u školy ještě, mám to sice naproti ní to mám nejdál, ale můžu tam být do 15 minut a i s nachystáním, že vstanu a za 15 minut jsem u školy, ok. O 1:45. A já vždycky do školy vstávám v 6 a jdu do školy 7:15. Jo, to já když si umývám vlasy, tak vstávám 6:10 a do školy jdu 7:30. Podpatky nebo placaté boty, napovídej, Adam. No určitě placaté boty, protože podpatky nenosím. Tak tě to naučíme. No ona podpatky, to prostě... Ona jde na fotbal v podpatce. Ona měla ples v sobotu a v nedělu nadávala na ty, prostě, že to měla žlutou boletiny, nadávala na hajzl, ale druhý den si to prostě vzala znova. Na fotbal ještě k tomu. A já placatý boty. Ty asi placatý, no. Nejoblíbenější zvíře. Hele, drak prostě. Můj drak. Její... Husky pes. No, to bys neuhádl, to ale nemůžem. pes a jo, ale moje. husky asi bych netrefil, já jsem myslel pes, ale tak a tvoje. Malamut. Když se podívám na tebe, tak asi nějaký křeček. Ne, žádný křečky, ne. Tak orta, žižalu. Ne. Jo, počkej, takový to hnusný, co jsi chtěla koupit, ne? Jo, počkej, takový to chlupatý, bylo to chlupatý.
No, takový to není to vačice asi. Ne, ale bylo to něco takového, počkej. Potkán, ne? Ne, to bylo něco No, takového manče, hrozně. ne, to bylo... Bylo to něco takového kousacího. Že jo? Ale ona to nekouše. No, ale vypadalo to Ne, tak. jak se to jmenuje, prostě přesně, ona to ví, co my myslíme. Baran, ne? Barán, vole! Taky krokodýl, Srandu. Myslím, že to se začíná na F. Co by kromě rodiny zachránila se z hořícího bytu? Mobil. Ne, já To bys měla asi u sebe, furt. Z hořící, jakože, ale tak tady ani nemáme nic moc rodinného, na čem by nám tak záleželo. Já bych vzala asi nějaký albumy. Jo, Rodinný. no. To asi jo. Protože já si pamatuju, Ne, kolik nám to on byla říká, máma. říkala, že dala za ty fotky. To se nepamatuju. Já jo. Já Ale prostě, nemám na vzpomínky, mám prostě ty vzpomínky, co prožívám teďka, tak ty pamatuju úplně all prostě. Ale ty, co jsem prožil třeba v Dokud 8, nezačne 9, chlastat. 10, skoro, 9, 10 letech, tak prostě si nepamatuju skoro nic. Fredka! Je tu doma! Já si rád, že jsi tak dlouho přemýšlela. Ale já se bych taky z toho řícího bytu jakože zabil vlastně noťas, jelikož je to asi jedna z nejdražších věcí, co tady, no nejdražší věci, ne, ale je to prostě taková ta věc, co mám já nejdražší svou, tak. Já bych si zachránila řasenky a podobně. Co by Že zachránila maky. skvělý? Já bych pobrala co nejvíc jídla, protože já jsem fakt takový žralot. Komedie, horor, anebo holčičí film? Horor! Taky horor, na 100%. Podle nálady, horor na vás. No asi ono, to je nejzajímavější, to máš prostě všecko. Nejoblíbenější Nejoblíbenější film, hele, její nejoblíbenější film je ten, kde je takový ten Frost, takový ten sněhulák. Frozen? Jo, Olaf. Ale to není moje nejoblíbenější. Tak Mě jako baví co všechny filmy, které jsou No jako však, ale jako jeden z takových těch, co máš prostě nejvíc rada, je asi Olaf. taky, To je asi ne, Olaf. no jo, Frozen a nebo LOL. Pamatujete si No. můj? Hodně. Ne. Já jsem se na to dívala 2 roky zpátky, třeba 3krát denně. Nebylo to brdečka. Alenka v říši divů. Fakt? Já. To třeba nevím vůbec. Tak to je, A schválně, pojďte do mojeho filmu. Ty, nějaký sci-fi. Ne. Horor. Jak vycvičit draka? Ne. Ale taky z mě to napadlo, jenom jsem si nebyla jistá. Já nevím. To je taková To otázka. jste ani jedna neviděli ten film. No. Na 100%. A ještě abych neznala. To říkají. The Maze Runner se to jmenuje. Běžce, brutální film, jak hraje, prostě mě to přesvědčilo, tam bylo všecko. Prostě mega děj, všecko, prostě a ještě bude dvojka. 50 odstínu šedí. No to už to je nejlepší. Vole. Neváhej a zavolej. Co nejdivnějšího jí nebo snědla? Nejdivnějšího? No tak pojďte do mě, jestli si to pamatujete. Žižoli. Jestli si pamatujete, co jsem jedla, když jsme jezdili do Kojtina na Vánoce. Okurky s nutellou. Ty krávo, jo. Já jsem si vždycky jsem si dávala nutellu a na to salátový okurky. Hej, ty, to vlastně to neměla, no? Pohoda. Já nevím, Ty. Žereš hovna furt. No to teda ne. Já ho. Je něco, v čem jste stejné? Nebo stejný? Tady máme stejný podobné oči. A to asi jsme stejný žádný. tvar drž. No to asi jo, no. To asi jedna z nejvíc takových těch, Jo, to my jsme. nejvíc prefer prostě. Nevím, věcí. jak on dělá, když To to byla- asi a- tak žádlivá. Mega. Jsme u 19. otázky, takže takové poslední. Jaký je její oblíbený seriál? To nevíte u mě. No, vlastně víte. Tak já nevím, typnu Himim nebo... Je to Himim? No, ještě jeden. No, dobré, ještě Big Bang Theory, anebo... To mi nej. Nutila jsem tě do toho, jak se to začne dívat. Ty ne, prosím tě ne, Jo, ty jo, vole. miluju to. Gotko, prostě největší Miluju sedačka, to, ne, je to největší hovno. nejlepší. Největší Je to hovno. dokonalý, Prostě- miluju to. Kde to měla největšího stupně? Ty jsi viděl jeden The díl, Walking Dead. Viděl jsem první díl, první série. ale on viděl první. Prostě byla nuda. První 15 minut jsem viděl a Počkej, ani počkej, jeden, ani zápalo. kousek z toho nebylo prostě něco normálního do Jeden díl se 4 sérií. Ježišmarja, kolik jsi viděla, no však, kolik jsi viděla z dílu Walking Dead? Nevím, jeden. Dobře, líbil se ti? Jo. No tak drž hubu, jo, Ale nebo ne tak seriál. moc, já jsem se u toho bála, když jsem to viděla. No to je jedno, ale prostě My Walking jsme Dead, viděli na propravě spolu poprvé. nejlepší Walking Dead, tak Jo, ordinace. no asi tak. Oh, Ale vole, ty drž hubu, kotko, no. to je Nevím, nejlepší, ještě ale jednu ordinace. Prosím, já si úplně pamatuju, to je ta vzpomínka, tak mi Jo. to, teď se mi to úplně Mám vybavilo. pro tebe spoiler, Sněhulák zdechne, nebo jak se jmenuje. Takže sorry, ono se to přerušilo, protože tam nebylo už místo na té kameře, jakože na tom
na té SD kartě. To je asi pro tento systém tak všechno. Já se s váma teda pro tento systém tak zloučím, je to jakože speciál za 100 odběrů, takhle z mojí strany. Ještě něco uděláme jakože s klukama, ale teďka fakt víc nebylo asi možností. Takže asi se s váma pro tento díl rozloučím a uvidíme se zase po případě za nějakou tu dobu. Takže já se vám loučím a čau. Ahoj.